Ahoj, já jsem Honza, já vás vítám u dalšího videa, u dalších knižních nákupů. Tentokrát tu mám knižní nákupy, kde bude hodně odeonek, ale také jedna úplná novinka a samozřejmě další zajímavé knihy. Jako první tu mám knihu, která je úplnou novinkou a jmenuje se Mexická gotika a napsala ji autorka, která se jmenuje Silvia Moreno Garcia. Tady jsem na tuhle knížku čekal docela dlouho a už jako zaujal mě v edičním plánu, když jsem ji zahlédl. Těch důvodů bylo několik, ještě potom ta anotace nebo spíše nějaké ty zahraniční výtržky ze zahraničních novin samozřejmě lákají na tuto knihu velmi odvážně, protože tvrdí, že to je něco mezi Lovecraftem, sestrami Bronteovými, potom já nevím kým vším, ještě Mary Shelleyovou a tak dále což samozřejmě působí velmi, velmi zajímavě. Mě to také zajímalo proto, že by to měla být jakási postkoloniální variace na gotický román, což je, řekněme, žánr nebo takový podžánr hororu především 19. století v preromantismu a v romantismu především. A to mě docela láká. On je to žánr poněkud možná obskurní trošku někdy a takový zvláštní, někdy považován za brakový, a podobně, ale mě to prostě jako baví ve své podstatě a zajímá mě to. Proto jsem se na jeho moderní podobu, ještě k tomu zasazenou do mexických, do mexických reálí, tak mě to opravdu, opravdu zajímá. Jedna žena, dívka, dostane dopis od své sestřenice, která jí žádá o pomoc nebo chce prostě potřebuje zachránit. A tento záhadný dopis právě teda tuto dívku ženu donutí, aby odjela na mexický venkov právě do sídla nebo do domu toho, této její sestřenice. No a tam se začne odehrávat ten hororový příběh, který teda úplně nevím, v čem spočívá, protože to anotace zas tak moc neprozrazuje, samozřejmě zase nějaké rodinné tajemství a takových, takové podobné věci. Já jsem z téhle knihy měl ze začátku nebo hned, ještě než jsem ji začal číst, trošku obavy, protože jsem uh, si říkal, jestli nebude tak trochu young adult, což jako já moc rád nemám, nebo rád to nemám a nečtu to a proto jsem z toho jako měl obavy, uh, jak potvrdí někteří čtenáři, kteří už tuhle knihu přečetli, tak... Uh, ty obavy jsou relativně oprávněné, ne ani tak kvůli Young Adult, ale spíš kvůli nezvládné to konci, aspoň to tak tvrdí právě ti, co už to přečetli. Včele právě teda se zaníceným knihkupcem, s kterým jsme se na tohle těšili, protože oba máme rádi gotický román. A on právě jako chválil atmosféru, chválil například začátek, který je vtahující a chválil to přibližně do půlky a potom už to ztrácí tempo, ztrácí to dech, a samotné vyústění prý je takové nějaké, není příliš dobré. Ale to není věc jenom zaniceného knihkupce, to se vyskytuje i v dalších hodnoceních této knihy, která aspoň podle prvotních reakcí nenaplnila ten svůj možný potenciál. Já na druhou stranu se tím samozřejmě nenechám úplně ovlivnit, budu to samozřejmě mít na paměti, ale spíš Abych jako porovnával, nakolik se to bude líbit mně, nakolik se to bude líbit na, na, v porovnání s někým jiným. Takže určitě to úplně nezatracuji, nebo nezatracuji to, nechám se o tom přesvědčit sám, ale trošičku se možná potvrzuje to, čeho jsem se bál, a to je to, že to nebude tak skvělé, jak bych v podstatě si přál. Ale samozřejmě, až to přečtu, dám vám vědět, a pokud vás zajímá můj názor, tak se tím potom můžete i nemusíte nechat ovlivnit. Když jsme u těch novinek, tak tu mám další knihu, která je úplnou novinkou. V překladu vyšla i jako první kniha od tohoto jinak významného italského spisovatele, který se jmenuje Sandro Veronesi. A tato kniha se jmenuje Kolibřík. Sandro Veronesi patří mezi vůbec nejvýznamnější, nejúspěšnější, nejčtenější italské spisovatele, kteří jsou teda uh, oceňováni jak čtenáři, tak kritikou. A i za tento román Kolibřík dostal nejvyšší italskou možnou literární cenu. Zajímavé právě je, že do češtiny ještě nebyl přeložený žádný jiný jeho román, takže Kolibřík je skutečně prvním seznámením českého čtenáře s tímto italským spisovatelem. A je to pro mě kniha, která je docela záhadná. Nevím, co od ní mám úplně čekat podle anotace, protože ta anotace samozřejmě v sobě Říká hodně věcí, nebo ta anotace říká hodně věcí, ale také je to všechno zaobalené do takové neúplně samozřejmě jasného sdělení, takže není to tak jednoduché, abych vám o tom pověděl něco víc, protože zároveň samozřejmě nechci si o tom více zjišťovat třeba na zahraničních serverech, protože chci být překvapen, nebo chci tam mít nějaké to tajemství toho, že nevím do čeho jdu. No, ale hlavní postava je oční lékař, kterému se přezdívá Kolibřík. Těch důvodů je několik, nebo minimálně dva. První je ten, že by je malého vzrůstu, ale později především proto, že přeze všechno a vždycky chce zůstávat na jednom místě, na které je zvyklý. Celý příběh, který je v podstatě komorní, věnuje se jedné rodině právě tohoto Kolibříka tak je seskládán z různých, řekněme, fragmentů, ať už jsou to nějaké e-maily, záznamy telefonních hovorů a SMSky a všechno možné a opravdu jsou to spíš takové střípky a potom také různých seznamů nějakých věcí, protože i věci vyjadřují nebo prozrazují o nás samozřejmě kde co. No a z to, těchto střípků vy si musíte poskládat nějaký příběh, jednotný příběh, který je ale který v sobě má nějaká důležitá témata, ať už je to, nebo primárně je to právě otázka nějakého osudu, osudovosti, smrti, především také smrti a umírání. Je to román, který je laděn značně melancholicky, na druhou stranu z něj, ale je v něm vyjádřena jakási naděje a vůle k životu. To není jako, že by to mířilo všechno k té smrti, ale naopak hledání toho smyslu, naplnění toho života ale právě důležitá je ta osudovost toho, jestli věci, které se nám dějí, ať už dobré, ale tady především ty špatné, se dějí právě kvůli osudu, nebo je to spíš náhoda, to právě nutně souvisí s tím místem, jestli se to děje, protože třeba někde jsme a kdybychom změnili svůj život a přestěhovali se, tak by to bylo jinak. Tyto otázky jsou právě velmi, velmi důležité. Je to takové jako plynutí toho času života a těch událostí, které, které samozřejmě ovlivnit nemůžeme zpětně, ale rádi se do té minulosti ohlížíme a právě často uvažujeme nad tím, jestli kdybychom něco udělali jinak, byla ta situace jiná, tak jak by se vůbec náš život vyvíjel. A na to by právě. Nevím jestli, hledá, na to hledá přímo odpovědi, ale tím, tomuto se věnuje právě román Kolibřík. Další knihu, kterou tady mám, tak je kniha, která se jmenuje Vyšlapaná čára a napsala ji irská spisovatelka, která se jmenuje Sara Baum. Tato mladá irská spisovatelka už se proslavila svým předchozím románem, na jehož jméno si teď rychle nespomenu, takže ho napíšu někde tady, ho uvidíte, to jméno toho románu, což byla její románová prvotina, která slavila opravdu velký úspěch, nejenom právě tedy v rodném Irsku, ale i v zahraničí. A tento její druhý román, Vyšlapaná čára, ještě navazuje nějak tematicky na ten její první román, ale také je v letčem odlišný a zaměřuje se nebo využívá hodně z autofikce, a autobiografické fikce. A je to opravdu román, který je hodně, hodně zvláštní, aspoň tak podle anotace zní, a proto k němu teda něco řeknu. Autorka právě této knihy má vystudované dějiny umění takže a potom tvůrčí psaní. Obě tyto věci se promítají do tohoto románu, především potom ty dějiny umění, protože tady hlavní postava Franky, což je také právě výtvarnice zažívá krizi, ale její kolem 25 let je to vlastně mladá dívka, žena, která dochází ale i takto brzo do existenciální krize, která souvisí nejen s nějakými životními problémy, ale také právě těmi tvůrčími. Ono to souvisí s tím, že asi nejznámější takovou krizi v lidském životě je ta krize středního věku, myslím tak, která souvisí nějak s věkem, ale čím dál tím více můžeme sledovat ve společnosti také to, že do podobné krize, která souvisí s věkem, přicházejí právě lidé, kteří, kterým je třeba 25. A je to krize, která je způsobena tím, že spoustu mladých lidí je vystuduje právě školu, kterou si vybrali, ale třeba nemůžou najít uplatnění v tom svém oboru. Často právě lidé s humanitním vzděláním to mají ještě složitější. Musí se zároveň odstěhovat od svých rodičů, nebo nemusí, ale měli by, pokud jakoby chtějí samozřejmě začít žít ten dospělý život. Potom ale ještě nemají žádné vybudované třeba nějaké finanční zázemí, rodinné, vlastní rodinné zázemí, a nachází se ve stavu, kdy opravdu jako by jim nic nepatřilo, ničím nejsou, protože málo kdo je v 25 bohatý, slavný nebo něco takového úspěšný, jakkoliv, což je právě problém i té Franky a samotné autorky, která také tvrdila, že to je pro ní jako důležité, bylo důležité, že si myslela že se velice brzo proslaví a nebylo to tak jednoduché, jak by se mohlo zdát. A ještě k tomu všemu přichází nepochopení starší generací, která která samozřejmě tvrdí, že ta mladá generace dneska má neomezené možnosti, neustále si vymrčuje zíčka a tak, proto nějaké řešení, nějaké existenciální krize starší generace, starší generaci možná připadá jako zbytečné, ale právě Franky, která prožívá tyto deprese a opravdu těžké stavy, tak se rozhodne je řešit a tím řešením je to, že se odstěhuje Nejdříve k rodičům, ale to právě zjišťuje, že také není to pravé. Takže se poté stěhuje do domu, který patřil její babičce, která už umřela, ale ještě od té doby se ten dům neprodal, a ona se tam tedy zatím uchýlí a snaží se teda tak nějak celkově dát dokupy. K tomu využívá několik prostředků, ať už jsou to právě ty vzpomínky, které v ní vyvolává ten dům, tak také jakési, jakási samoterapie, autoterapie. Pomocí známých obrazů 20., především 20. století, což souvisí s tím, že je to teda výtvarnice a autorka je vystudovaná historička umění. A takže se tam vyskytuje mnoho nějakých uměleckých děl. Právě jméno této knihy, Vyšlapaná čára, je také odkaz na jedno dílo Richarda Longa. Já vám ho tady někde dám na obrázku. To všechno kombinuje autorka s velmi poetickými popisy irské krajiny, která samozřejmě jakoby zapadá do, té, do těch pocitů osamělosti a všeho možného. Právě e, Franky má ještě zvláštní zálibu a ta je ta, že si fotí mrtvá zvířata různě po cestě, protože se v nich jakoby vidí. E, právě tento román je doplněn i fotografickou přílohou, řekněme, těchto zvířat, které opět pocházejí přímo od autorky. Bude to určitě zvláštní kniha, doslov k ní napsal ještě Jan Němec, který se právě vyjadřuje k tomu způsobu, kdy ten autor čerpá z vlastního života, ale de facto svůj vlastní život nepopisuje podrobně nebo, nebo skutečně, domýšlí si, vymýšlí si, ale čerpá z něj, s tím, že on má zkušenost třeba v těch možnostech milostného románu, takže právě tady je doslov Jana Němce. Takže kniha, která bez pochyby bude také depresivní, melancholická, ale měla by být jazykově i jinak velmi vytříbená a jsem teda na ní také dost zvědavý. Potom tu mám knihu spisovatele, kterého jsem vám tu ukazoval víckrát a tím spisovatelem je britský spisovatel Julian Barnes a touto knihou je jeho kniha Hukot času. Julian Barnes patří mezi vůbec ty nejvýznamnější současné britské spisovatele a také ty nejpopulárnější třeba v zahraničí. Ačkoliv je britské národnosti, tak se netají svým obdivem k francouzské kultuře, takže Právě jeho romány často souvisí s Francií, ať už to je Flaubertův papoušek nebo nějaké další. Teď bude vycházet také jeho nový román. Tady v tomto, této knize Hukot času vybočuje z toho svého zaměření na Británii a Francii a přesouvá se do Sovětského svazu. Na druhou stranu tady pořád najdeme podobné rysy jeho práce nebo jeho, jeho stylu psaní. Hukot času vypráví o slavném ruském hudebním skladateli, který se jmenoval Dmitry Šostakovič a jeho útrapách nebo uh, obecně životě v tehdejším Sovětském svazu. Ta kniha je rozdělena do určitých etap toho života a také etap vývoje v Sovětském svazu, protože uh, samozřejmě Šostakovič měl obrovské problémy, uh, především v období stalinismu, kdy uh, Stalin uh, nebo ten režim obecně jej, jeho hudbu považoval za formalistickou a tudíž buržuazní a tak se opravdu musel potýkat s různým způsobem persekuce a ten sice nikdy neskončil tak, že by Šostakovič právě tak jako mnozí další skončil na popravišti, ale musel dělat ústupky ve své hudbě, skládal často banálnější díla a to jej samozřejmě trápilo, po smrti Stalina a také jakési destalinizaci, naopak Šostakovič se dostal do popředí, byl propagován jako velký sovětský umělec, ale jak Barnes ukazuje, tak i ta pozdější sláva Šostakovičovi dělala problémy, myslím spíš nějaké psychické problémy, protože samozřejmě mohl tvořit třeba svobodněji, ale zase musel ustoupit ze svých morálních zásad a tento Neustálý boj, který v člověku je, ne nutně v Šostakovičovi, ale i v dalších uh, lidech a umělcích, uh, kteří prostě bojují s tím, nakolik um, obětovat třeba svůj morální kredit pro svobodu tvorby a naopak, a jak je to všechno v podstatě jedno velké utrpení a jak ta hranice právě mezi nějakým tím um, správným morálním chováním, s kterým potom člověk může žít, a tím, kdy se necháte udolat a, a stanete se nějakým ob, nějakou obětí a takovou loutkou režimu, je samozřejmě ta hranice velmi tenká. Ale není to kniha, která by moralizovala, která by Šostakoviče hodnotila, tohle si udělal špatně, tady si se měl zachovat jinak. To vůbec ne, naopak jenom ukazuje, jak tyto volby jsou právě v životě člověka velmi, velmi těžké. Ono je to psáno ve třetí osobě, původně to Barnes začal psát v první osobě, aby to bylo jakože intenzivnější, ale zjistil, že to tomu úplně neodpovídá a že nedokáže v té první osobě vyjádřit všechno, co by chtěl. Proto přešel na třetí osobu, která je ale stále velmi taková intimní a nebo velmi jako přesná v tom popisování těch psychologických stavů, což samozřejmě není nic nového, především Franz Kafka to spopularizoval tím, že psal ve třetí osobě, ačkoliv ty popisy jsou velmi, velmi jako tíživé na tu psychiku a to, to ani právě nemusí být psáno v té první osobě. Takže toho je kniha, kterou jsem dlouho chtěl si koupit a zajímala mě, protože třeba osobně Šostakoviče mám velmi rád. Jako skladatelé proto mě tato kniha i zajímá. A i to téma mi připadá velmi, velmi zajímavé, takže se na tu knihu opravdu těším. Tak tu mám další knihu a ta se jmenuje Zaprodanec a napsal ji americký spisovatel Paul Beatty. Tato kniha, když vyšla ve Spojených státech, tak zbudila obrovský poprázk. On jí právě Beatty, za ní dostal i Menbukrovou cenu, což je velice prestižní literární cena a když byla přeložena do češtiny, tak se opravdu očekával takový velký úspěch. Ten se nedostavil a myslím si, že i t, vlastně ředitel, nevím přesně tu funkci, abych ji pojmenoval úplně přesně, Odeonu, tak tvrdil, že očekávali mnohem lepší prodeje a dala by se považovat v českém prostředí za propadák, což je opravdu zajímavé, protože Paul Beatty je jinak velmi úspěšný spisovatel v Americe a právě tato kniha opravdu byla tou, která zbudila velkou pozornost. Ona i tahle kniha má docela slabé hodnocení na databázi knih a já se um, tuhle knihu četl jenom tak zběžně, zatím pár nějakých kapitol a zatím tomu úplně nerozumím, proč, nebo nějaké teorie, proč to v podstatě je tak špatně hodnocené, bych měl, ale myslím si, že to souvisí s mnoha dalšími věcmi. A trochu si tady vezmu na pomoc host, ten magazín host, kde byl právě článek o afroamerické literatuře v současnosti především a jak se na trhu, knižním trhu vůbec má. Je to tohle číslo tohoto literárního měsíčníku, je to květen 2021, mimo jiné velmi zajímavé a velmi dobré číslo, které se jmenuje třeba Lorenci Ferlingetimu a podobně. Ale zaujal mě tam právě článek, který napsal amerikanista Jan Beneš, který se jmenuje V pasti černého svědectví který se právě věnuje tomu, jak si stojí afroameričtí autoři teda na tom knižním trhu, jak jsem říkal. A Paul Beatty je právě tam zmiňován jako jedním z těch nejvýznamnějších. On už těch knih opravdu napsal více, ale v Češtině vyšel pouze ten Zaprodanec. A jelikož ten úspěch teda byl malý, tak asi to vypadá, že dlouho nic nevíde, což je škoda. Uh, oni totiž se afroameričtí autoři potýkají také s tím problémem, že uh, se od nich očekává, že budou psát o určitých tématech. A pokud oni o nich psát nechtějí a nebo prostě nepíší, tak uh, mají docela malé šance na to proniknout do toho, literárního světa, protože většina prostě nakladatelství a asi i čtenářů od afroamerických spisovatelů očekává, že se budou věnovat těm v úvozovkách svým tématům, což je téma otroctví, život v getu a prostě ať už jsou to třeba i Mexičani podobně, tak třeba Mexičani zase budou psát o drogových kartelech a podobně. A když se tomu ten autor spírá a chce psát v podstatě o nějakých možná obecnějších tématech, a nechce se věnovat v úvozovkách opět tomu svému, tak právě e, nemá takovou velkou podporu. On tam právě popisuje, ten autor toho článku, i e, jeden takový skandal v podstatě, kdy vyšla kniha V prachu cest, kdy autorka sama sebe propagovala právě jako dceru emigrantů a e, aby tak jako podpořila to, že to její psaní je v tomto ohledu autentické. Nakonec, potom, co to skutečně ta kniha vyšla, a po hojné opravdu velké propagaci se nakonec ukázalo, že je to knížka, která je právě plná stereotypů a podobně. No a právě Paul Beatty je jeden z těch, který se tomuto všemu trošku spírá a chce psát trošku jinak. A právě tady v Zaprodanci se věnuje také rasismu, ale věnuje se mu trošku z jiného pohledu a celý ten román je velmi, velmi satirický, ačkoliv Paul Beatty se za satirika nepovažuje. Ten román je opravdu jako komický, je takový sprostý, ono samotná ta, prostě je absurdní, on je opravdu absurdní, tam je ta absurdita velmi důležitá, že to je opravdu nacazené. A tam jde o to, že jeden uh, muž, hlavní postava tohoto románu, má svého vlastního otroka a začíná právě ta, ten román, že je uh, souzen nejvyšším soudem americkým, protože chtěl zavést na jedné místní škole opět otroctví. Už to samozřejmě zní absurdně. Ještě k tomu ta postava je před tím soudem v podstatě zkouřená, zhulená marihuanou, takže to všemu tomu dodává ještě absurdnější ráz. No a když si opravdu přečtete aspoň kousky těch kapitol, které mi teda osobně připadají velmi jako zajímavé a vtipné v tom, jak popisují tu soudovou realitu v Americe, protože Paul B.T. kope úplně do všech, to si vůbec nevyberete. On kope právě. Jak do celého toho systémového rasismu, tak kope do politické korektnosti, kope úplně do všeho, úplně do všeho ale zároveň v tom cítíte, že je v tom popis jakési určité skutečnosti, která se třeba v Americe v souvislosti s rasismem odehrává. A jsou tam opravdu jako geniální scény, ty ty, které znáte, jak chodí představovat ty rodiče v amerických školách ty své ta svá povolání, tak to je tam naprosto jako groteskně představeno, je to neuvěřitelně jako zábavné, ta kniha je plná různých popkulturních odkazů a odkazů na americkou historii, především jsou tam vytvářeny různé paralely třeba právě s otrokářským obdobím nebo potom s bojem proti segregaci hodně kritických o, nějakých komentářů na databázi knih je ten, že právě o, jako nepochopí ti lidé většinu těch narážek, že to je právě moc složité pro člověka, který žije v Americe nebo že nech, nechaj, nechytají se v těch odkazech na filmy. To je samozřejmě jako tam jsou i vysvětlivky, protože je jasné, že Čech například nemůže znát všechno o americké historii. A tak, na druhou stranu si nemyslím, že je nutné chápat všechny odkazy. Ono opravdu tak kniha, co jsem aspoň zatím měl možnost číst, tak velmi dobře funguje i bez toho, protože to je to opravdu neuvěřitelně zábavný pohled na tu dnešní skuteč skutečnost, který je, ale ve své podstatě něco jako vypovídá ta kniha. vy si potom z toho musíte samozřejmě vytáhnout, co ta kniha vypovídá. Takže z toho, co jsem aspoň měl zatím možnost číst, což bylo nějakých 30 stránek, popravdě vůbec nechápu to nízké hodnocení, ale nemůžu se úplně samozřejmě odkazovat na databázi knih. Takže rozhodně bych té knize dal šanci, ona je kolikrát úplně v malinké slevě, to jako ve velké slevě, že stojí malinko peněz, takže si tuhle knihu velice rád a brzo přečtu a potom vám dám samozřejmě vědět, jak se mi líbila, ale myslím si, že tohle by mohla být velká pecka. No a opravdu i kritici literární byli nadšení a tím nemyslím jenom ty americké, ale i ty české. Ale čtenáři to viděli trošku jinak, já se teda o tom přesvědčím potom sám. Pak tu mám další knihu, která je nebo možná trošku zapadla, ačkoliv si myslím, že by úplně zapadnout neměla. A to je kniha Rodriga Blanca Calderona, která se jmenuje Kniha noci. Kniha noci byla opravdu po dlouhé době další venezuelskou knihou, která v češtině vyšla v překladu. protože těch venezuelských knih opravdu tolik není těch současných, i když teď se to trošku zlepšilo. A právě Kniha noci trošku zapadla v těch novějších, které vyšly teprve nedávno. To bude, jak se to řekne, v Karakasu, bude nebo je stále ještě tma nebo něco takového. Ty byly právě mnohem populárnější než Kniha noci, která ale když si o ní opravdu zjistíte více věcí, tak. Působí velmi velmi zajímavě a myslím si, že by to mohl být skvělý román. Jak už jsem tedy říkal, tak tuhle knihu napsal Rodrigo Blanco Calderón, což je současný venezuelský spisovatel, jeden z nejtalentovanějších spisovatelů Latinské Ameriky, současných řekněme. Přitom tedy on žije, žil, žil v Paříži a později, a myslím, že teď v současnosti žije ve španělské Málaze, ale právě vyrůstal v Caracasu a Caracas tu hraje velmi důležitou roli. Caracas je hlavní město Venezuely. Tento román se odehrává především v roce 2010 za vlády Hugo Cháveze, což byl prezident Venezuely a byl později nahrazen Nikolasem Madurem. A jejich země se potýká ve velké ekonomické krizi a právě v roce 2010 ta krize vrcholila tím, že se vypínal elektrický proud, proto také kniha Noci a také úvod té knihy začíná v potemnělém Caracasu. A právě v tomto temném, tmavém Karakasu se odehrávají hrůzné zločiny, vraždy venezuelských žen. Sejdou se v jednom bistru, se sejdou dva lidé, dva muži, spisovatel a jeho psychiatr, kteří jsou zároveň přátelé. Spisovatel prochází právě určitou také krizí a snaží se z toho vypsat, kdy má v plánu napsat velký román, gotický román, právě opět který se má jmenovat Kniha noci. A potom je tam tedy ten jeho psychiatr. A oni se baví o všem možném. Baví se o literatuře, hudbě, méně také o politice, i když samozřejmě také. A také se baví o těch vraždách venezuelských žen. Tak mě ale není v pravém slova smyslu detektivkou, je to jen jeden z takových nějakých vrstev toho románu, Protože ten, ta kniha je založená na mnohých opravdu velkých odkazech literárních a je to také z velké části jazyková hra, kdy právě autor Rodrigo Blanco Calderón se hlásí například k Ferdinandu de Sosírovi, což byl švýcarský lingvista a on teda na něj v určitém, řekněme, nebo určitým způsobem navazuje. A právě v této knize je hodně založena je, je tahle kniha na nějaké uh, jazykové hře a hříčce. Je tam také věnováný prostor třeba palindromu, což jsou slova, která se dají číst uh, stejně zleva a doprava a zase zpátky. A je to opravdu mnohem složitější, než se to na první pohled zdá, protože to také skáče z různých míst a časů. Vrací se to třeba do Paříže 60. let mezi levicové intelektuály a opravdu i do Prahy to částečně potom skočí. Takže opravdu je to taková zase mozaika různých příběhů, kdy, jak už jako další lidé psali, není úplně dobré se v tom úplně, úplně snažit zorientovat, ale spíše se nechat unášet těmi příběhy, které vytváří, ale dost hrůzný možná obraz o současné Venezuele. Autor navazuje na ty klasiky, latinsko klasiky, jako byl Borges, ale také ty třeba trošku novější, jako je Roberto Bolaño, který má právě společné to, jak mísí několik různých příběhů, vypravěčů a vytváří z toho takovou koláž různých vzpomínek a příběhů. A myslím si, že tohle by mohla být opravdu hodně zajímavá kniha, která je teda prý hodně náročná a vyžaduje hodně pozornosti, ale myslím si, že by se potom mohla odvděčit skutečně velkým literárním zážitkem. Takže e, také bych se do toho rád pustil velmi brzy, ale těch knížek je tolik, že to je samozřejmě velmi složité. Teď tu mám další knihu, kterou napsal kubánský spisovatel, který se jmenuje Guillermo Cabrera Infante, a ta kniha se jmenuje Přelétavá nymfa. Tato kniha vyšla až po autorově smrti, který žil v exilu, a ačkoliv byl ze za začátku podporovatelem revoluce a Fidela Castra, tak se potom od toho odvrátil a musel právě teda emigrovat pryč. Jeho asi nejznámější knihou jsou Tři truchliví tygři, ale nedávno také vyšla tato jeho další kniha Přelétavá nymfa, kdy především nakladatel teda se na to snaží nalákat nějakou nostalgickým nějakým nostalgickým ohlédnutím za Kubou a Havanou 50. let ještě před příchodem Fidela Castra a také na, se snaží nalákat na Lolitovský příběh, ale všichni v podstatě kritici varují, že to je velmi zjednodušené a ani jedno v tom úplně není. U této knihy byl velmi ceněný překlad Petra Zavadila, který se musel vypořádat s tím, že opět je to kniha založená na jazykových hrách a různých říčkách a vtipech, což samozřejmě je vždycky velmi těžké převést, pokud něco funguje v nějakém jazyce, tak to nemusí fungovat i v tom druhém. A opravdu tady to vypává, vypráví příběh, který se odehrává na Kubě v 50. letech, kdy se jeden postarší filmový kritik nebo středního věku kritik zamiluje do mladinké 16-leté dívky. On se jí neustále snaží prostě vzdělávat a vykládat jí nějaké věci a své znalosti z umění, z literatury, z filmu, až ji tím tak trochu možná otravuje, ale ona o to vůbec nestojí a vůbec jí to nezajímá. Tak či tak, ale spolu prožívají určitý milostný, dramatický okamžik. Právě je překvapivé, že například politická situace tam je řešena spíše tak někde ve spodních částech, nebo není to tak jasné, vůbec to není nějaká přímočará kritika a nějakého režimu nebo něco takového. Ten lolitovský příběh je také takový neúplně v tom pravém slova smyslu, a je to skutečně román o nějakém nedorozumění, vzájemném neporozumění, který závisí na všem možném, ale především na té komunikaci. Ta komunikace, ty slova a ten jazyk tam i v tomto románu hraje, hraje, opravdu velkou roli. A opět by to mělo být takové zvláštní čtení, o kterém právě úplně jinak moc nevím, protože jsem se do té knihy ještě nepustil, což bych měl a potom bych vám teda mohl samozřejmě říct víc. No a ať se ještě držíme té španělsky psané literatury, tak tu mám knihu Mario Vargas e Llosa, která se jmenuje Pěti nároží. Mario Vargas Josu e už jsem vám tu ukazoval minulé nebo v minulém dočtenu, protože jsem dočetl jeho román Rozhovor u katedrály, který vyšel opravdu teď nedávno a je považován za jeden z jeho nejlepších románů a největších románů a nejexperimentálnějších románů. Zatímco právě Tady Pětinároží je román, který je e, relativně nový i, myslím, v originále, vyšel v roce 2016, pokud se nepletu, a přeložen byl právě, když Vargas Llosa navštívil svět knihy v Praze. E, je to román, který se odehrává v, de za vlády prezidenta Fujimori, Puchimori, to čtení je samozřejmě takové nejednoznačné, protože to je sice peruánec, ale velmi jasně japonského původu. Zajímavé je, že Vargas Llosa tehdy proti němu kandidoval v prezidentských volbách a překvapivě s tím prohrál, protože právě Fujimori nebyl tehdy příliš známý. No ale vláda Fujimoriho byla známá tím, že to byla v podstatě diktatura, která byla známa velkou korupcí, upíráním různých politických a jiných práv, obecně lidských práv, ale na druhou stranu zase třeba velkým ekonomickým růstem a potlačením různých teroristických organizací nebo gerilových levicových organizací. No později byl odsouzen v Peru tento prezident a zase nějak osvobozen. No, je to samozřejmě složité, tak jako vždycky politická situace v Jižní Americe. Ale to je teď jedno. Tam jde o to, že se to teda odehrává za doby vlády tohoto prezidenta a propojují se tam zase různé příběhy, především dvou rodin. Jedné je bohaté, která je vydírána kvůli nějakým lehtivým fotografiím a potom také se to odehrává můj důležitý bulvární novinář který však jako popisuje nebo zjišťuje, že všechno kontroluje právě tajná policie tohoto režimu. No a objevují se tam opět ty klasická témata Vargas, a Ljosi, ať už je to nějaká politika a podobně. Říká se, že tahle kyně patří u Vargas k těm vypravickým střídnějším, která už není právě tak třeba ambiciózní, a v podstatě je dost normální, pořád ale zajímavá, protože popisuje nějaké zajímavé období, které třeba ostatním zahraničním čtenářům není tak blízké. Takže e, neměla by to být jeho největší pecka, řekněme, ale pořád by mělo jít o velmi zajímavou knihu. To je ode mě dneska všechno. Já vám děkuji, že jste se na tohle video podívali. Teď už jenom dodám, že mě můžete sledovat na databázi knih, na Goodreads, na Instagramu a také na československé filmové databázi. Všechny odkazy dám dolů do popisku. A teď už jenom dodám, že chystám ještě další videa, to se můžete opravdu těšit, ale teď myslím týden by asi žádné nevíde, protože nebudu mít vůbec čas, takže teď už jenom. Tady se můžete podívat na minulé knižní nákupy, je jich tam opravdu hodně. Tady se můžete podívat na mé minulé dočteno a další dočtena, poslední je právě na rozhovoru katedrály. Tady se můžete podívat na mé rozhovory, například se spisovateli Janem Němcem, Jáchymem Topolem nebo režiséry Václavem Marhoulem a Janem Hřebejkem, ale také další. A tady mi můžete dát odběr. To mě samozřejmě moc potěší. Já vám děkuju a u dalšího videa zase někdy příště. Ahoj.